Ahoj, já jsem Frenky a tady budu kouzlit. A Frenky, fakt ty myslíš, že se bude fungovat? Ježíš, malé, je to nemořeben. No, nic jste neslyšeli. Takže já tady mou společnici Drakulauru začaruju a ona zmizí. Asi to nebude fungovat, no. Takže... fuk! Ej, ona nezmizela, ale se proměnila v netopíra. Drakulauru, doufám, že víš, jak to dát svájky zpátky.